Dobrý den. Můžeme dál. Pojďte dál. Pojďte. Ochrana fauny vznikla v roce 1998 v areálu bývalého zahradnictví, který vlastně byl zdevastovaný. A začali jsme zde stavět vlastně jakousi malou zvířecí nemocnici, protože lidé nám donášeli různý vlastně zraněný zvířata. No a postupně z toho vznikl ten areál, který v současné době už vlastně nedostačuje těm potřebám. Tady vepředu máme v expozici zvířata, které se nemůžou vrátit do přírody, takže slouží na ukázku dětem a veřejnosti. Jeden z těchto puštíků má rozdrcený křídlo po srážce s vlakem a druhý má část křídla od elektriky pryč. Jste původně ornitolog? Já jsem ornitolog, no. Ale úplně původně jsem truhlář. No jinak, čeho si asi hodně vážím, tak tady vidíte za mnou mapu, kde vlastně který svážíme vlastně ty zraněné zvířata a čeho si vážím, že nás v tom regionu podporuje vlastně 140 starostů a je úplně jedno, jestli ten starosta pošle 500 korun anebo 5000 korun. Vážíme si, že ten region, kde tohle provádíme, že si váží naší práce a podporuje nás v tom, aby jsme to finančně utáhli. A co se stalo sobě? Srážka s automobilem a roztříštěná zlomenina křídla. Bohužel ten čáp bílej má křídlo pryč od elektriky opět a ty čápy černý oba dva mají roztříštěný zlomeněný křídel. To je orel mořský. Jinak bohužel má zlomeninu křídla v kloubu a to nejde vyléčit, takže zůstává jako handicap a bude vlastně v expozici. Měli jsme výstavu před 10 lety Světlo pro Prahu, kde jsme způsobili trošku v Národním muzeu skandál, kde jsme naturalisticky vlastně ukázali mrtvoly ptáků. Tak ten pták, když dosedne do konstrukce toho sloupu,